Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování brutalitky jménem Happy Room. Byl tu malinkatý update, kdy vám to už konečně ukazuje váš progres, jak se na tom v klasické hře, co se týče myslím achievementu nebo splněných úkolů. My jsme zhruba tak, no, před polovinou, o nějakých 5 asi. A pak tu máme samozřejmě sandbox, nám ukazuje, jaké damage, myslím, maximálně tady musíme dosáhnout. V sandboxu máte samozřejmě neomezené možnosti, neomezené prostředky finanční, takže si tam můžete dělat opravdu, co chcete. Nicméně, ten si ještě ukazovat nebudeme. Myslím, že budeme dál pokračovat v těch úkolech. Takže evidentně, jsem si tady ještě hrál mimo kameru trošičku. Já jsem právě chtěl zkusit, co se stane, když opravdu ty miny takhle vyskládáme úplně po celý místnosti. Kolik to vlastně potom dá damage. Ale pohořel jsem na prachy samozřejmě. Ano, to je dobré, to samozřejmě ten sandbox. Minority. Jo, to už jsme tu samozřejmě měli. Fajn, takže... Clear room. Takovej práce. Dobře, jdeme dál. Tak, máme tady hnedka nějaké ty úkoly. Ten první absolutně netuším, jak mám udělat, takže pokud někdo máte nějaký tip, tak mě určitě řekněte. Mám prostě obkroužit blok, jakoby se 4 minilasery a 3x kolem, ale clockwise, fakt nevím, jestli proti nebo po směru hodinový ručí, netuším absolutně, je mi to teď celkem šumák. Máme tady každopádně 3 další úkoly, které samozřejmě teďka nějak splníme, alespoň doufám. Rockets fly 200 meters in total, takže musíme použít rakety. Já teď nevím, jestli big raketu, ale to si myslím, že asi ne. Tady se pravděpodobně myslí ty rakety z Rocket Launcheru. Jasný. No, každopádně vyzkoušíme, uvidíme, jestli se to bude počítat. Už mám hnedka několik nápadů, jak toho dosáhnout, takže hop. No tak, co bude? Hlavně opatrně, aby mě to zase neskočilo do vínu. Tak, fešáku. A pojď. Letím. Takže jo, evidentně tohle nebude ono, takže to přece jenom budou opravdu tyhle menší raketky, kde pak že je máme tady. No, taktika bude podobná, akorát teda si nejsou jistý, jak to udělat, aby letěli za ním. No my právě ty rakety ještě nemůžeme dát na strop a na podlahu, což by bylo úplně nejlepší, že bychom dali vyloženě port, ono by tady furt takhle houpal, ale tak počkat, nemáme upgrade? Máme upgrade, výborně, takže já myslím, že tohle teda zrušíme. Učíme si ten portál, a teda doufám, že je úplně jedno, jakým směrem ho dáme. Jo, evidentně to je jedno a zdá se mi, jako by se malinko zmenšil, předtím ho vždycky krásně schramstnul. Jo, dobře. Takže tohle by mohlo fungovat. A nyní tady samozřejmě dáme ty rakety, dámy a pánové. Ale já se obávám jedné jediné věci, že ten fešák prostě vylítne někam do prčic a to já absolutně nechci, aby se dělo. Takže mu musíme nějakým způsobem zabránit v tom. Ano, dámy a pánové, to bude vončo. Aby letěl tam, kam nemá letět. To znamená, že mu určíme směr. Tak, já myslím, že to by mělo být v pohodě, pokud nespadne někde tady mimo. To ještě uvidíme, až to otestíme. Jo, ano, rakety letí 200 metrů, to je krása. A myslím, že končíme. Prošlo to, takže smůla. Vzhledem k tomu, že ty rakety střílejí docela hodně daleko, tak ještě je posunem sem.
A ty pily dáme takto. Já myslím, že tohle už by fungovat mohlo. Aha, ono ho to vystřelí ještě tady hore. To je špatně, to je přesně to, co nechci. Takže ještě jedna úprava, dámy a pánové. Aby jsme tenhle ten úkol zdárně dokončili, tak mu opravdu musíme znemožnit jakýmkoliv možným způsobem, možná i nemožným, aby opustil tuto oblast. Sakra, když ono to nejde dát úplně jako... Kdybych to fakt porovnal úplně přesně, tak bych tady přece jenom ještě jednu nacpal, že jo? Vidíte, dámy a pánové, je to tak. Je to tak. Jo, teď už se tam drží úplně nádherně. Ale já jsem tady zapomněl dát dvě rakety, ale tak já myslím, že to bude celkem stačit. Jo, teď ho nás sledujou. Ano, výborně, je to tam. Wow, ale jako docela dost damage. Docela hodně moc damage. Každopádně teď už by tady lítal jako pako, takže... to je zajímavý. Protože ta leta má fialový obrázek. Ta leta ho nemá. Co to je za bordelo? Tyhle mají takový modrý a tohle je fialový. No, to vykoumáme možná někdy jindy. Rocket Maze. No, tak, dobře, to jsme vůbec nemuseli teďka klírovat, protože víceméně potřebujeme úplně to samý. My to potřebujeme zasáhnout raketou a pak ho zasáhnout samozřejmě, aha, počkat, Macem. Dobře, dobře. Takže mám jinačí nápad, dámy a pánové, já nevím, jestli to bude fungovat. A vyzkoušíme to. Tady dáme jumper. A samozřejmě musíme použít nějaké ty raketky. Ale raketa ho musí hitnout každopádně dřív, než se dostane tady na ty mejsky. To bude špatně. To bude špatně, ty rakety jsou moc pomalý. Je to spíš o náhodě asi. On je totiž pořád napíchlej. On je totiž pořád napíchlej. Ten jumper bude zlé, ten jumper bude zlé. Já si myslím, že tady pomůžou opět SOS, dámy a pánové. Ty nesklamali nikdy, co se tohle týče. No, by mohlo fungovat. Trošku ho zbrzdit, aby vystřelili rakety. A vždycky to udělá jen sem. A to je špatně. Ale tady není psaný, že to má udělat třikrát. Zkusíme ho zbrzdit takhle. To je tež špatně, to je tež špatně. Co teď, dámy a pánové, zkusíme Gravity Gun. Já nevím, jestli to vůbec k něčemu bude, já si myslím, že to bude úplně na dvě věci, alias k hovnu, ale... Jo, alespoň tady splníme další úkol, možná teda.
Tak, výborně, udrželi jsme ho v gravitačním poli po dobu 7 sekund, tak máme aspoň jináčí. Ice and Gravity Ray. No, dobrá. Mě furt ale vrtá hlavou, jak udělat tuhletu ptákovinu. Clearnu to celý. To bude chtít kompletní přestavbu, dámy a pánové. Protože náš subjekt je trošku nespolupracující parchant. 30-sekundová disco party. Jo, to zní velmi dobře. To zní velmi dobře, já myslím, že ji uděláme. Kde máme disco kouly. Tak, tu můžeme dát jenom jednu samozřejmě. A zaručení 30 sekund. O to se samozřejmě postarají tady naše milé jumpry. Tak, teďka na druhou stranu a bude big party. No a aby jsme ho udrželi ještě trošičku víc v oběhu, to znamená, aby nám tady nevyčerpal ty jumpry moc brzo, tak samozřejmě tady se opět budou hodit nějaké ty mejsky. Tak a jdem na to. A party jede, dámy a pánové. 30 sekund. 30 sekund neomezeného krve prolití. No, myslím, že to trošku popoženem a těch 30 sekund je pouze 15. Tak, výborně, úkol máme hotový, takže můžeme krásně stopnout a clearnout růmku, protože musíme vydělávat prachy, aby jsme jich měli víc a víc. A samozřejmě pro náš daný subjekt vymyslet další a další a další ďábelštější plán každé kolo. No, každopádně už jsme jich udělali 15 tento díl a moc jsme nepokročili. Nicméně ještě bych chtěl udělat tenhle. Když už jsme si hráli s tou gravitací, tak ho máme udržet při ledu. To znamená, hodíme sem nějaký ty ice guny. A pak máme ještě teda tu gravity gunu. Jo, a to má být všechno během. Po dobu 15 vteřin. To je hezký. Jak toho docílit? Samozřejmě mnoha způsoby. Jeden z nich bude samozřejmě mace opět. Kdybych já si zapamatoval. No, já si myslím, že tohle by ho mělo udržet hodně dlouho, aspoň doufám. Ano, přesně. Ty brďo, hlavu má pryč, to jako really. Aha. Takže je tu menší problém, dámy a pánové. Tohle 100% stačit nebude. Nápad dobrý, ale chce to ještě malinko vylepšit. Dobrá. Podíváme se na upgrade, jestli máme vůbec vylepšenou ice gunu. Potřebujeme, aby frčela jako trošičku díl. Tohle bylo hodně, ale hodně slabý. Takže dáme raketu, která ho prostě potáhne nějakou tu dobu. Tímhle směrem. Pak bychom mu do cesty mohli přisrat pár nulových gravitací. Já teda prvně vyzkouším, jestli to vůbec bude fungovat, protože ta raketa ho pravděpodobně bude hnát dopředu. A jo, my jsme měli úkol teleportovat Big Rocket, OK, takže evidentně fajn. Máme splněno. Zdá se, že nulová gravitace je při téhle raketě absolutně nefunkční. Nicméně by mohlo fungovat. Kde to mám? V kombinaci s ice gunou, alespoň doufám. A tady je opravdu, ale opravdu asi budeme muset nacpat nějak hodně nahusto.
Tak, pojď, milý subjekte, ty zažiješ peklo, ty zažiješ těžký peklo. Umrznou ti kuličky. A až se tak stane, vypadnou ti z kalhot. A roztříští se jako sněhová koule o zem. No a nyní potřebujeme samozřejmě gravity guny. Já teda nevím, jestli oni dostřelí tak daleko. Aha, tady mě celkem budou překážet. Tady mě celkem budou překážet ty frýzy. Nicméně těch máme dost. A já potřebuju hlavně toto. Tak. A jdeme na to. No, každopádně funguje to. Nějakým způsobem to funguje a čas natahujeme. Neustále a neustále. Ale nevím, jestli se nám to podaří udělat na 15 sekund. Pojď, pojď, pojď. Co to? Co? Frozenality. Wow, dobře, a odečel se na my achievement. Ale neudělali jsme toto. To není možný. My jsme ho tím totálně rozervali. Co se stane? Co se stane? Musíme něco udělat? Musíme něco udělat? To nebude jenom tak. Ukaž. A teď není roztrhaný. Poškození má úplně jako... nechápu. Tady je nějaký odpočet, ale teď nevím, jestli se to buglo, nebo jestli to taky schválně. A nebo jestli se vyloženě to stane, když zaplníme tenhle ten ukazatel až úplně naplno, jestli fakt je nějaká ta fatalitka. No, nicméně zkusíme to znovu. A budeme se modlit, aby jsme tentokrát opravdu těch 15 sekund vydrželi, dámy a pánové. On je fakt zmrzlej, ale totálně. No jo, upadla mu hlava, to už je špatný. A teď už je ve vzduchu, pojď, ještě, vydrž, vydrž. Ne! Jo, a teď už je to dobře. Máme frozenality a už se to konečně objevilo tady. Dámy a pánové, tohle je zlý. Určitě je dobrý, že jsme udělali tuhle tu fatalitku, za to jsem velmi rád. Ale evidentně máme tady celkem toho mrazu moc a to nechcem. My potřebujeme, aby ten subjekt vydržel. A možná je i chyba, že ta raketa se tady vždycky mrskne. O ten portál. Pojď, vydrž ještě chvilku. Yes! Dámy a pánové, je to tam. A teď je mi to celkem šumák. Každopádně máte tady návod, jak udělat frozenality. Akorát to chce samozřejmě víc těch frozen sraček, pušek, nebo co to je. Jak se tomu vůbec nadává. Ice gunů, ano. Dobrá, clearneme rumku. A co tu máme dál? Deal fire, lightning, piranha and acid damage while dummies flying on big rocket. No, tak to jsem si tam mohl celkem i nechat, nicméně, ne, nemohl, protože stejně bych to musel celý vyklírovat. Jdeme na to, dámy a pánové, jdeme to tam postavit, samozřejmě, potřebujeme big raketu. Fire, lightning, piranha and acid. Pravděpodobně to bude muset být všecko naraz. Takže, portály, to bude základ. No, základ je samozřejmě raketa, kecám, sračky. Fajn, raketu máme, takže daný subjekt bude prolítat. Nyní potřebujeme piraně. Piraně jsou totiž v těchto jezírkách, takže já je možná tady rozmístím. Uvidíme, co to udělá, když to bude prolítat tou vodou, jestli to zpomalí nebo ne. Ale... Dobře. Tesla. To je hezky, dámy a pánové, ale Teslu nemáme... Teslu nemáme vylepšenou. Myslím, že to budeme muset napravit. Kde máme vůbec Teslu? Suslepý, mílí. Tady je, výborně. Tak, musíme dobře rozdělovat ty bodíky, no. Každopádně už nemáme nic. A právě za tenhle úkol bychom další mohli dostat. Hit ten dummy by ten rockets while he's flying on a big one. Jo, jasný. Takže to je něco podobného. Můžeme to zkombinovat, uvidíme, jestli uděláme tyhle dva úkoly naraz.
Takže, fire. Kde máme fire, dámy a pánové? Ve fire guns. Takže potřebujeme fire guny. Dáme dvě sem. Dvě sem. Dvě sem a dvě sem. Já si myslím, že to dělám možná zbytečně, že ono se to možná všechno udělá tady, ale nevím, nevím, nejsou si jistý. Lightning. Nyní potřebujeme samozřejmě tu elektrickou Teslu. No a ta je zrovna zase někde, kde ji nemůžu najít, nebo jsou vážně slepej. A jo, ta je tady. To by mělo stačit. Co se týče tohle. To bude celkem v cajku. Yep. No a nebo bychom to mohli udělat ještě trošičku jinak s tou Teslou. Trošku si to posichrovat, to uděláme hned teď. My ji dáme takhle na bok a natáhneme ji sem křížem. Tím pádem v podstatě pokryjeme téměř, řekněme, dvakrát piraňů. No, uvidíme, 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 dámy a pánové. Takže, fire máme, Teslu máme, piraně máme, ale ještě tady nemáme kyselinu. Ještě tady nemáme kyselinu, dámy a pánové, takže potřebujeme acid. Jak to udělat? Jak to udělat? Jestli to udělám jen v jedné sekundě, ale rozmisťoval jsem to tady zbytečně, tak mě vážně šlehne. Tak. Ale tak jistota je jistota. A je to tam. Je to tam, dámy a pánové. Aspoň si to vychutnáme pěkně. Když už jsem se tady tak snažil. Hezky. Hezky. Ty, jak to tady do něj ještě praží. No ale moc velkou damage teda nedostal, podíváme se na to, no, přišel jenom o pravou ruku a levou, z jeho pohledu levou ruku a levou nohu, z našeho pohledu pravou ruku a pravou nohu. Dobře. Takže klírneme to. Tyhle úkoly máme hotový. Potřebujeme opět zase tu velkou raketu. Já nevím, sakra, co to je za zvyk, oni vždycky dají ty úkoly, ale tak OK, chápu to. Odemčete novou zbraň, tak musíte dát sérii několika úkolů se stejnou zbraní, protože jako jak jinak pak nahnat ty body, že jo. Takže momentálně jsme měli být ve fázi, kdy jsme si odemčeli tu velkou raketu. Ano. Samozřejmě budeme potřebovat opět teleporty. Nicméně. Tentokrát to trošičku ještě vyšperkujeme pilama. Protože daný subjekt se musí držet opravdu striktně téhleté liney, řekněme. Takže dáme sem teleporty. Ono to bude pěkně řezat po palici, protože on bude sedět na té raketě trošičku výš. To uvidím ještě, jak se to bude chovat. Možná tu raketu dám malinko níž, nevím. O, radši to vyzkoušíme. Ne, dobrý. On si krásně lehnul, to je škoda, to bychom možná i dali, hele. A teď se mi to určitě nepovede. Já to úplně vidím, že teďka se mi to určitě nepovede tak, jak jsem chtěl. A budu akorát naštvaný. Takže tady dáme pily, aby nám chlapec nepropadl dolů. Tuhle možná ještě malinko posunem. Tak pojď ty neřáde. Tak, a potřebujeme samozřejmě klasické rocket launchery, super. Tak a je tady vyskládám všude možně. Já si myslím, že těch 10 hitů tím pádem splníme, protože ono to za ním bude lítat, bůh ví kam až. Tenhle posuneme sem a tady by se ještě jedna měla vejít, parádička. While flying, co tady máme dál, 10 hit by jumper while dummies and detray. Aha. Jak ho mám trefit 10krát? No, to ještě nějak vykoumáme. A hele, Rocketa Maze. To je Rocketa Maze, to nic. No vlastně ne, dámy a pánové. Čistě teoreticky bych tady ještě mohl nastražit ty mejsky. Jo, tak tohle se mi bude líbit. Uvidíme. 10 raket, pojď! Všechny za tebou letí. To byl náš, dámy a pánové, to byl velký náš Rocket Maze. A deal 12 000 demi? No, já si myslím, že to dáme. Já si myslím, že to jako těžce dáme.
raketa si dává druhé kolo s naším subjektem. Wow. Wow. Ještě kousek, prosím. Ještě kousek, ještě kousek. Roketality. Wow, ale nedali jsme těch 12 000, fakt chyběl jenom malinkatej kousilíneček damage. Každopádně máme tady další z fatalitek. Wow, super, super. Nicméně, já si teda trošičku ještě pohraju tady s tímhle. Malinko to upravíme. A CX sem vejde trošilinku víc. Ale jenom opravdu trošilinku, protože viděli jste, že... ta damage. Tomu chybělo už fakt jenom pár šupů. Doufám, že tady to nebudu muset upravovat. A my sem teda hodíme tu mace. Pěkně do cesty mu to tady vyskládáme. Tohle asi bude chlapce hodně bolet, jestli se napíchne na koule. A jedem. Sakra, ono to nechytá. Ono to nechytá. No, Rocket Mace. On to tady naskočí a dobře. Nemíč je v pohodě, ale tohle se mi vážně nedaří. Ale a povedlo se. Výborně. Haluzově ale povedlo. A máme zde opět Roketality. Nice, dámy a pánové. Parádička. V tomhletom díle se nám celkem docela daří, ale já bych tak jako haluzově chtěl udělat i tady tu laser show. Domiflies, blowy v 4 min lasers. Nevím, musím to nějak pak vykoumat. Takže máme 2 eura, aby se mohli vylepšovat nějaké tyhle ty zbraně. Nicméně, pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Zvládli jsme 2, jestli to říkám, nebo 3, 2, myslím fatalitky. Byl tam Frozenality, byl tam Roketality a to bylo, myslím, všecko. I tak si myslím, že to docela velký úspěch. Takže pokud se vám díl líbil, dejte palec nahoru, vpravo dole budete mít okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí. Vpravo nahoře budete mít okno s playlistem celé této série a vlevo 2 okna s nějakýma random hrama, které jsem nedávno hrál. Dole v popisku pod videem budete mít odkaz na moji facebookovou stránku a na stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Happy Room se budu těšit. Čau.